Čampulík 98 vás vítá u dalšího partu z našeho let's play ze hry Alien Isolation. Pokračujeme ve vetřelci. Chtěl jsem původně dát Bioshock a říkal jsem si, že o to nemůžu ochuzovat těch pár fanoušků vetřelce, oba dva. Se mnou tři, já se hrozně těšil, protože minulé to bylo sakra zajímavý. Většinou nemusím úplně rekapitulovat, co se v té hře děje, protože upřímně příběh je ta nejméně důležitá věc. Ale tentokrát je to nejspíš na místě. Minule jsme konečně donesli Taylorovi tu lékárničku, kterou u sebe nosíme už několik částí. A předchozí části jsme ji hledali. Takže to už máme z krku. Skamrádili jsme se s dvěma šerifama. Teda, oni moc sympaticky nejsou, ale zdají se, že jsou s náma v pohodě. A zjistili jsme, že mají na jejich stanici jednoho vězně. Jmenuje se Marlow a ukázalo se, že Marlow je ten cápek, který objevil tu černou skřínku z lodě Amandy mámy. Teorie jednoho z těch šerifů byla, že by mohl o zmizení naší matky něco vědět. Jenže Marlow si bohužel řekl, hehehe, nepovím. Dokud k němu teda nepřišla tady naše Amanda. S tou se slitoval a teď jí vypráví, jak se svojí posádkou šel prozkoumávat nějakou planetu, ze které někdo vysílal nějaký signál. A my hrajeme za něj. A když jsem to minule tak necitlivě ukončil, v tom nejlepším, zrovna jsme natrefili na nějakou, vypadalo to jako nějaká mimozemšťanská loď, možná je to základna, třeba nevím, třeba to neumí lítat, ale vypadalo to spíš jako nějaká loď. A teď se k tomu blížíme. Kurňa, já jsem natěšený. Ha, tam vypadalo, jakoby bylo něco k sebrání, ale to se mi zdálo. Doufám, že to nebude zase jenom samej prach, doufám, že ta loď teďka nezmizí. Mě to teďka nějak přesunulo, bylo tam nějaký načítání na konci minulého dílu, takže já vlastně nevím, kde přesně se teď nacházíme, protože jsem stál na nějakém ochozu nad tou lodí a najednou mě to přeneslo do takovýhle jeskyně, tak nechápu úplně, co se děje. Má růžový gatě ten přede mnou, tam ten má žlutý, já jsem se minul ani nevšiml, že jsou barevně rozlišený, já jsem úplně slepej, tak to bude asi ženská. A líbí se mi ty odrazy v té helmě. Vidíte to? Teďka jak je vpravo, jak je vidět dvakrát, funguje to jako skutečný tlustý sklo. Ženská má tlustý sklo tady. Tak, podíváme se, odkud je ten signál. Teď se mu vůbec nepřibližujeme, kam to lezeme. Jo, teď už zase jo. Dobrý, dobrý. Jo, mi to trošku blblo. Tak jo, dostali jsme se nějak do zadní části té lodi. Očividně je to loď, když mi to píše vstup do vraku. A tam určitě najdeme něco sakra zajímavého. Dneska pojedu trošku díl než minule, i když to minule bylo extrémně akční. Ukončil jsem to zbytečně moc brzo, ale chtěl jsem vás napínat, znáte mě, já jsem trošku takovej hajzl. Tady si udělali provizorní východ, koukám, nakoupili tady nějaký kamení. Ježišmarja, už se začíná ta pěkná hudba tady. Ta hra je tak krásně udělaná. Sice jsem skritizoval, že ten příběh není důležitý, to je pravda. Something big. Hlavní jsou ty krásné lokace a právě, jak tady řekl pán, něco velkého, co nás nahání a chce nás tak trošičku sežrat. No, respektive, on by nás asi nesežral, akorát by nás zahryz a někam zahodil. Já bych trošku zrychlil, dámy a pánové. No, konečně, na něco jsme natrefili. Ježišmarja, mám taky pocit, že tady budou nějaký alienský vejce nebo něco. Careful with what you touch. I don't want anything damaged. It's amazing. How old must this be? What is it? A cockpit? Then make this a ship. Ha ha! I think we found our payload. Hey, quiet! What? You think we're gonna wake him? Hey, sorry, pal. Can it! We're wasting time. Have a look around. No. It's a life form. It was a life form. Now it's our property. Salvage rights. We need to stake our claim before anyone else does. And Isadora is not prepared for something this big. Then we'll take what we can and come back. Have a look around, see what else is here. Marlow, we found something. Tracks. Tracks? Looks like something was dragged. But that's not all. We're not gonna like this. What is it? The tracks lead here. Same name that's on the flight recorder. No stronger. Someone's already. Maybe they abandoned ship and landed here. I can see that. Shit. If they were here before us,
Why is there no record of this place? Well, if they're still alive, there goes our salvage. Let's find out. I'll find the beacon and shut it off. Don't want anybody else finding this place. Foster, Heist, check out the cavern below. To s tímhle nic dělat nebudeme. Takže tohle je očividně nějaká zbraň, zdá se. What is this? I've never seen anything like it. It's not human, I'm telling you that. Mě to strašně připomnělo právě jednu scénu z toho novýho Vetřelce, kde narazili na takovýto pole rostlin, pokud si správně pamatuju, mě už trošku ty filmy splývají. Tak kam mám jít? Ještě to? Jo, asi jdu správně. Jo, já mám jít teďka vypnout ten signál. Vylezu tam sám, nebo mi někdo pomůže? Tady pán mi zase pomůže jako minule, děkuju, seš hodnej. Ani jsem mu nemusel říkat tentokrát. Tak a už jdu zase sám. Skvělý nápad. Dobře, zůstaňte tady, hýdejte to, vylezte tam nahoru. Nebuďte úplně na zemi, jestli tady nebudou nějaký ty malý lesoucí troubové nechutný. Ta moje baterka není úplně efektivní. Mě to osvětluje jenom na 2-3 kroky dopředu. Ježiš, já se bojím trošku. Konečně je tady nějaká jakože vyloženě strašidelná lokace. Meeks, I found the beacon, I'm gonna check it out. No jo, ukazatel se může zbláznit. Tak to ukaž. Jak pak to vypneme? Vypadá to jak obří oko. To je nějaký mimozemský Sauron. Don't know what happened, but the beacon stopped broadcasting. Marla, you have got to see this. It's amazing. On my way. Já se obávám, že než tam dojdu, tak se těm mým kolegům něco stane. Známe Vetřelce. Lidi si hodně stěžujou, jak je Vetřelec stupidní, kurty, ten nový díl, tam na to všichni hemzají, protože všichni lidi jsou blbí a dělají věci, při kterých jim může Vetřelec zabít, jako třeba, nevím, už ví, že na té lodi je Vetřelec, ale stejně jdou mít sex ve sprše. Jakože jo, ale to by nebyl Vetřelec, kdyby ty lidi nebyli blbí, že jo? Nemůžou být všichni chytrý... Sakra, co to bylo? Nemůžou být všichni chytrý jako ta Ripleyová, že jo? No, co tady máte? To světlo je, doufám, naše. Ale nepřijde mi, že jsem ten signál jakože vypnul. Podle mě se vypnul, protože jsem měl lag. Protože to, že se něčeho dotknete, neznamená, že to okamžitě přestane fungovat. Teda kromě ty gramofonové desky. Staré gramofonové desky jsou pěkný nápad, absolutně nechápu, proč se tenhle trend vrací, když na to nesmíte ani pořádně sáhnout, jinak to bude blbě hrát. Tak ukažte, co tu máte? Kdybych aspoň nechodil tak pomalu. Běhat nemůžu, co? Nemůžu. To mám líst někam do díry? Kdy jste to vyvrtali, krucinál? Co? Jste rychlí. Vidíte, kdybyste byli ty horníci v Chile, tak vás to nikde nezavalilo. Ty by to stihli všechno do 2 minut. Já jsem vlastně starý oproti vám, vy ani nevíte, o co jde s horníkama v Chile, to už je 5 let stará záležitost. Ježišmarja, ne, to nedělej, tohle udělal Terminátor, než umřel. No dobrá. Není tady Elizabeth, aby se mnou ve výtahu bavila. Takhle by to nešlo. Ježišmarja, no jasný, vajíčka, vidíte to? Já jsem to říkal. Oh my god. Vůbec k tomu nelez, kde se, ježišmarja? Ženská je přímo u toho. Hudba, to je tak krásně udělaná hra prostě. Jo, ty mi říkáš počkej. Málem to volízne tamhle. Jako nemůžeme úplně hejtit. Oni nechápou, o co tady jde, na rozdíl od nás. Ale stejně, kam mám jít? Teď už mi signál vlastně nepomůže. Já jdu prostě za nima. Ideálně asi zůstanu na tomhle ochozu, to vypadá nejbezpečnější. Ale hádám, že
Brzo na někoho něco vyskočí. O, oh, kacena. Výborně. Typický postup, když se někde něco neznámého otevře, je poodstoupit a počkat, co se bude dít. Ne jít to volíznout zblízka. Že by to byl konec příběhu? I want to know more. Everything. Where's your ship? If we can break the comms lockdown, what are the codes to bring it in on auto? If you want more, then you need to get me out of here. Not happening, Marlo. Is that right? Well, you know where I am. Wait, my board in the tech spire just lit up like a Christmas tree. It's here. Plan B, set it up. Whatever's happening, I want in. Okay, this way. Got something here you'll need. Že by mi dal plamenomet? To by bylo super. Pusť mě dovnitř. Děkuju, seber plamenomet! Woo! Woo! Yes! Tak to vypadá, že dnešní díl taky nebude úplně marný. Sebrat vše, to bylo Erkem, musím zase zvykat na to ovládání, už je to zase pár týdnů, co jsem to hrál. No jo, moment, nejdřív se to tady prohledám, já to chci udělat slavnostně. Já už nic nepotřebuju, zase budem kraftit. Odpad, hodí se, už to nic není? Asi ne. Tak, já vás budu napínat a jdu si něco vykraftit. Jo, mám všechno. No prosím, na zábleskový gran... Jo, ale mě to hodně chybí. To akorát těch senzorů mám hodně, no tak nic. Let's hope this thing works. It's an animal. Animals are afraid of fire. I hope you're right. Dobrý, máme do toho 500 něčeho, nedá se říct nábojů. 500 jednotek plynu. Ale záleží mě, jak často budeme ty jednotky nacházet, jestli nebudeme muset úplně šetřit. Nebo jestli vlastně budeme nacházet nějaký náhradní náplně do toho. Jestli nemám s těma 500 bohujčeho vystačit až do konce hry. Aby to nebylo jako s tím elektrickým obuškem, který byl očividně na jedno použití, protože od té doby jsem do něj nic nenašel. I've got a plan to trap it. Take a transit car and meet Ricardo in the SysTech Spire. I'll coordinate from here. Dobře, takže jdeme do SysTechu. To mám jít tudy? Nevím, ale... Radši si to uložím. Nepřátelé na blízku. Co když? Je tohleto zařízení trošku chytřejší, než jsem si myslel. A pozná, že ten šerif na nás kuje nějaký pikle. Jo, tamhle je Taylorová, že bych se za ní ještě zašel podívat. Asi mě nepustí, co? O, jo, pustí! Jak je? Spinka? Spinka. No jo, teď taky zažila. Teda, ona zažila prd, ona se okamžitě... zranila a všude jsem chodil sám. Chodila sama respektive, já jsem ženská. Tak máme tady nějaký věci na prohledávání, tu nějaká audio nahrávka, tak to pustíme. Wait, we should talk about what happened in San Cristobal. Now it was a nasty business and I understand that you want to deal with it as quietly and quickly as possible. But I wanted to make sure you didn't do anything rash. I'm talking about catching the specimen without killing it. If we play it smart, we could be set up for life. I have the connections. I can set it up. You're getting old, Wade, so you can't do this forever. And what are you going to do when Sevastopol closes? You have my number. Ransom out. Huh. O ransomovi už jsem slyšel a nepamatuju si, kdo přesně to byl. Tak ještě jsem tu viděl počítač, takže nějaký počteníčko. Kažte, co tu máme. Osobní, konfiskace. Jo, tady je, co všechno zabavili Marlowovi. Zbraně a střelivo různé. Já to chci. Já mám jenom revolver a do něj nábojů pár. Když jsem měl nějaký samopal, to by bylo hustý. Chyba nějaký parazit. Můžeme si to pustit? Wait, it's Dr. Lingard. I've just examined a patient. Well, I've never seen anything like it. It's some kind of unknown parasite. I did a quick check on the name they gave me and there's no one registered under it at Sevastopol.
I think she came on board recently. Do you know anything about this? I have no idea what Sinclair and his men were doing, but this should have been picked up during quarantine. Who knows what else they've let through? The patient and her captain are waiting for me in the examination room. Get down here now. Takže se dozvídáme, že vetřelec parazituje na lidech. Pokud nám to teda ještě nedošlo, pravda. Tak co, jdu vůbec správně? Ukazuje mi to cestu. Jo, tudy jsem přišel, tak to jo. Tak moment, v tom případě se podívám na druhou stranu. Já jsem měl pocit, že jsem tady už byl. Ale očividně ne. Koukněte se na to, můžeme sledovat hned několik dílů vetřelce najednou. Můžeme si pustit úplně všechny filmy a možná i dvakrát. A proč sem lezu? Je tu něco zajímavého? Asi ne. Našel jsem ještě jednu věc, moment. Ještě nějaká chodba. No prosím. Máme tady senzor. Směs B a odpad. To se vyplatilo. A identifikační kartu. Jo. Minule, nebo už to bylo předminule. Teď nevím. Jsem mlel hovadiny. Protože jsem si splet identifikační a vstupní kartu. Ta identifikační karta nás vůbec nikam nedostane. To jsou jenom collectibles. Takže tam si můžeme když tak prohlídnout, který lidi tady zakapali nebo takhle. Ale k ničemu nám to nebude. Tak, tady jsem taky ještě nebyl. Použít terminál. To je asi šerifovo nějaký, nevím, nějaká kukaň. První past je v tahu. Tady píšou, že odpálili nějakou nálož. A ty příšeře to nic neudělalo. To mě fakt uklidňuje. Seznam zatčených. Marlow, Tanaka, rasismus. Třeba nic neudělal. A nic jiného tady není. Dobře, tak já už vás tady nebudu otravovat. Ješ, Černoch, ahoj. Já už vás nebudu otravovat a konečně jdu, kam mám jít. Vy jste určitě sestra toho šerifa, že jo? Vypadáte strašně moc jako on. Skoro vůbec ne jako žena. Za mnou zavřou okamžitě, že jo? Ne. Dobře, tak kde jsme nebyli? Já jsem přišel rovně. A mám se tam vrátit. A co je tady vlevo? Aha, asi nic, to bude zamčený. No dobrá. Už tady zase začíná to naše bloudění. Obávám se, že já si dřepnu. Že když mi to psalo nepřátelé na blízku, tak tady... Ripley, you on your way? Yeah. Ricardo's moving in ahead of you. I've sent your guy Samuels to Android processing. Once this thing's dead, I'm gonna get him to access Apollo and lift the lockdown. Samuel's okay doing that? Guy said he wanted to help and I have my hands full here. Besides, he's a synthetic. Should be easier for him to get in there. I guess. Look, Ripley, we're the only people standing between Sevastopol and outright disaster. Outright disaster has already happened, Waits. All we can do now is kill that fucker. Řek, že Samuels je synthetic? Cože? O tom se mi nikdo nezmínil doteď. Jak to, že mě to nedošlo? To mě šokovalo tohle, v tomhle nic není. Tady jsem ještě nebyl. Ježišmarja, tady je to zajímavý. A vůbec se nemám líst. Tak já nevím. No já mám odjet tranzitem někam úplně jinam. Takže už nebudu mít šanci se sem vrátit. Já si to tady projdu, zase jsou tu nějaký graffiti. Co pa tady máme? Kytky! Těch tady moc nepotkávám. Rozbušku, výborně. Ta se mi hodí, to je jedna z věcí, co mi chyběla určitě. Náboje do revolveru. Asi jenom jeden, ale nevadí. Taky se hodí. To je pětina smrti robota. Podívám se dolů do toho červeného světla. To vypadá podezřele. Tam bude určitě něco zajímavého. Ježišmarja, tady je to strašidelný. Taková mlha. Ne, vůbec nic tu není. Nemáte tu třeba, nevím, plynový hořák, nebo který z těch hořáků nám chybí? To můžu prohledat. Takový tenoučký ručičky mám. Ne, tak nic. Já tady ale strašně zdržuju, to je hrozný. Zrovna jsem říkal, že dneska... Co to bylo za zvuk? Že dneska budeme hrát trošičku díl. Ale bez tak toho moc neprojdem, to vypadá. To mi neříkejte, že tu je někde. Vůbec jsem nelez. V této lokaci jsme ho ještě nepotkali. Je možný, že o nás neví. Pro jistotu si to uložím, než zavolám ten transport.
A už nejsou nepřátelé na blízku. Jemu se fakt nezamlouval ten šerif. Tak to pojď pustit. Který z nich to je? Tenhle? Ne. Ten? Jo. Jo, je to on. Dobře. Mám jet do věže Systech. Je to ono? Já tam nevidím. Tady nejsou napsané stanice, hlavně že je to tu čínsky, no dobrý. Těsný zvuky! Slyšíte to? Důvodně to slyšíte, doufám, že to není můj soused. A, ah, už je tady. Ty kdyby přijel vetřelec s tím vláčkem, prostě jakože... Mašinka Tomáš. Děkuju, hurá. Do věže Systech. Systech Lorenz. Dobře. Teď jsem tam měl radu, při tom načítání, že tady je EMP. Elektromagnetický puls. Psalo mi to tam, že můžu vyřadit syntetiky z provozu, když to použiju. Tak už abych to našel, protože to zní šikovně. Station serving Seeks and Communication Technologies, Tech Support Services and Gemini Exoplanet Solutions. Ještě buď stíha. I'm in the Systex Spire. Ripley, heads up. I'm reading lots of malfunctioning systems in your area. No jasně, že je tady. Jasně, že to přilákalo. Ne, dobrý, už zase odešel. Proč? Kde? Nech si to. Já to rychle uložím. Nejsou nepřátelé na blízku, fakt ne? Dobře, dobře, budu ti věřit. Budu ti věřit, ale už se mi to jednou nevyplatilo. Kam mám jít? Tady za mě. Dobře, dobře. Ale tam je on. Už se nejdřív prošel tady, tady je pěkně. Mě se tady Držu mu ženská! Mě se tady docela zamlouvá. Aha! Tady už jsem byl. No jo. Tak dobrá, takže zpátky nahoru. To vysvětluje, proč tady vetřelec, to je ta naše předchozí lokalita, zdá se. A vetřelec tu zůstal. Ty kamery mě znervózňujou. Já to říkám vždycky, ale prostě to je jak nějaký velký bratr. Akorát, že je to spíš takový velký vetřelec. Aha, já vím, kde jsme. Tady je ta velká hala. Tady už jsem byl. Fuj. Tady už jsem byl hodně dávno. Tady jsme poprvé potkali lidi, jak po nás střílela ta šílená ženská, ale... Jau, krucina. A ve mně hrklo. To bylo dobrý, to jsem fakt nečekal. Ne! Já myslím, že jsi přátelský, když mi tady takhle hezky radíš. Hajzla, jeden! Hořím! A umřel jsem. Výborně, to bylo rychlý. Dobrá, musím se na ně dávat pozor. Vůbec nevím, odkud přišel, neviděl jsem ho, jenom jsem ho slyšel. Ale říkám, dává taky pěkný rady. Takže odkud jdeme? Jo, dobrý, před tím výbuchem, mě se to nevyl... Proč se to neukládá na těch důležitých místech, jako minule, ty výbuchy prostě ignorujou jakýkoliv pravidla ukládání. Je to ono, je to ta obří hala, že jo? Otevři to? No jo, já to věděl. A zase jsou tu nějaký lidi. Tak, tentokrát se neleknu. A šup, jdeme na to. Musíte si najít dál bacha. Když tak ho okamžitě švihnu tím, nevím co to máme, nějaký hasák. Tak jo, v téhle místnosti nic není asi, nevím. Co mám jít? Dobře, dobře, dobře. Kde jsem robot? Už ho vidím, hoří. Ale on za chvilku lehne z toho. Počkej, počkej. Plesk! Ha, ha, ha! Výborně! Zase jsem si to oživil. Ten oheň mi hodně pomohl. Máme tady šachtu, tak se podíváme kam vede. Třeba mi to pomůže tentokrát. Nic nevidím. Snad mě zase nenajde v šachtě ten vetřelec jako minule. To bylo pěkně svinský. Dobrý, kde pak to jsme? Mám prostě vypnout protipožární systém a neradí mi. Mám si ho najít sám. No dobrá tedy. Předpokládám, že to bude z toho terminálu tamhle, hele, mrtvej robot. Mám tomu věřit? Jsi fakt mrtvej? Když jdeš prohledat, tak snad jo.
Oh! Umírám! A jsem zase mrtvej. Výborný. Já jsem takový profesionál. Ale kde je nějaký systém? Já to fakt nevidím nikde. No dobrý, přihlásím se vám zase u toho robota. Plesk. Užijme jak na něj. Ale já se tam udusím. Já se asi dusím pořád, takže já bych chodil lékárničku. Výborně, to by nám mohlo pomoct na chvilku. Tak jdeme najít nějaký systém, vlezu sem. Tohle nefunguje, to nebude ten systém. Že by tady? Tady asi taky ne. Tohle nebyl dobrý nápad. Já tady zase umřu. Prohledat. Ber to. To nebyl dobrý nápad. Použít páku. Výborně. Podrž pravé tlačítko myši. Stiskni S. Jo, nejspíš, že to pomohlo. Jo, jdu správně. Oh, dobrý. Už jsem se přestal dusit? Asi jo. Počkat. To je sviňárna, sem jsem se mohl dostat i normálně. Takže to mi zase nepomohlo. Co to má být tohle? Tady to vypnu, jasně. Ha, ha, ha. Ještě jsem zase nešel hledat něco jiného. Wait, what's wrong with this station? It's always been falling apart, but because of the decommission, a lot of the systems have been shut down. Add to the fact that everyone's too busy trying to stay alive to maintain anything, and you end up with goddamn chaos. No dobře. Ty už se nezvedej, prosím tě. Tady teďka není ten... Tak to byl ten... Aha! Tak to byl ten můj mrtvej robot předtím, ten jak jsem ho prohledal. Akorát už přestal hořet. 15 odpadů? Ty kráso, tady bychom si mohli pěkně napakovat kapsy. Tak moment. Omračovací obušek, to je mi k ničemu. Plamenomet 500, dobrý, dobrý. Sonická bomba, kouřová bomba. Máme věcí, mně se nejvíc líbila ta trubicová bomba. To ty nám furt něco chybí, krucinál, co je to? Rozbuška, ještě jedna rozbuška. Aha, takže žádný výrazný kraftění asi nebude. Molotov se hodí. Co do něj potřebuju? No i taky potřebuju rozbušku, já si ji plejtvám. Ani nepotřebuje nějak zvlášť moc odpadu. Prdíme na kraftění. Dobře, jdeme dál, jdeme dál. Očividně tudy. Někdo se sem blíží. Je přímo nade mnou. Kdo pak by to asi mohl být? Já vám nevím, možná Pavel Zedníček. Vyběhne tady na mě zařve. Kurňa, co to je? A my se jdeme podívat na vetřelce. On je vždycky jaký strašně hyperaktivní, ten Zedníček. Tak co? Všimneš si mě? Ježmara, tady je druhej. Se z ničeho nic vyloupnul takhle. Asi dělá ten trik s tím, jak zajdete za křeslo po neexistujících schodech. To vůbec není vtipný, kámo. To je starý. Ježiš, vlevo taky někdo? Asi nade mnou, že jo? Tak počkat, počkat. Jo, on je tam sehnutý kvůli něčemu. Tak moment. Že bych je odlákal něčím? Sonická bomba. A to přiláká i vetřelce, to nevím, jestli je úplně dobrý nápad. Ale jo, proč ne? Vem jí. A hodím jí někam. Někam, kde já vůbec nejsem. Tamhle dozadu. Bouchni. To si děláte srandu, že já ji musím aktivovat. Proč? Proč já musím stát u ní, aby mohla... Kam běžel? Se mi vůbec nelíbí. A kam spadla ta bomba? On někde tady. Jo, už ho vidím, tamhle nahoře je vetřelec. Dobrý, běž si pro něj. Kde je ta sonická bomba? Zase mi hodil někam tady nahoru, že jo? Nevidím ji. Že by to dělalo taky vysokofrekvenční zvuky, které přilákají jenom vetřelce? Nebo co? Já jsem zmatený, dámy a pánové, já se vám omlouvám za takovýhle nedorozumění tady. Ale chápete mě? Chápete můj problém? Kde seš? Zase. Jako... Jste chytrý vy dva, to vám musím uznat, protože... Ještě žádný NPCčko, co se setkalo s vetřelcem, se mu nedokázalo vyhnout. Výborně, tak jsem vyplýtval sonickou bombu úplně k ničemu. Běž po nich!
A to mě zajímá, kde je, když už ji nemůžu najít. Šmara, on jde dolů. No jo, je tady. Nechat sem. Vůbec se sem nedívej. Počkej, teď já mám plamenomet vlastně. Já už se mu můžu bránit. Ale nechci plejtvat úplně, tady to není potřeba. On zase zaleze. Je to dobrý. Nevidíš mě, viď? Teď ani já tebe. Jo, tamhle seš. Nevidíš? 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 Já mám dobrý, já jsem měl pocit, že mě viděl tou škvírou. Ale ona se rozpoznává... pohyb. Vlastně ne, když jsem se mu tenkrát schoval v té místnosti vzadu v rohu, tak mě uviděl hned jak vešel, tak... Nevím. Mně nějak nevychází žádná z mých teorií. Počkat, já ji umístím sem. Jasně, je to taky pípání nenápadný. Tak jsme si to vyzkoušeli. To je mi teda k ničemu tohle. On jde sem. Jde se podívat, co to je za zvuky. Tak to byl ten zvuk, co jsem slyšel. Ona, ta sonická bomba fungovala. Jenom já jsem idiot. Dobrý. Tak zase jsem vyplňoval jednu zbytečně, ale potřeboval jsem to vyzkoušet. Jdi s tím svým vacasem z mýho ksichtu. Hajzle. Co dělá? Co dělá? Jak dlouho to budeš zkoumat? Vidíš, že je to krabička svítící. A moc dlouho teda nefunguje. Jo, já mám plamenovec ekvipnutý, výborně, dal jsem mi tam automaticky. Takže kdyby na mě vyběhnu, tam nechoď, tam jdu já. Bože, kluci taky zdrhli pro jistotu. Ježiš, tohle byla tragédie. No dobrá. Nemám jít tudy, já mám jít tam nahoru. Dobře, dobře. Vy kluci dejte pokoj, ano? Hele, člověk, mrtvej. A má náboj do revolveru, děkuju, hodnej. No, dobrý, nevšim si mě. Moc panikaří. Neschoval se dáme za roh. Jasně, že jo. Nejspíš ho plesknu heverem. Čekej. Jsi kamarád? Já jsem mu fuk. Aha, tak dobrý, to je nějaký zdravotník. Dobře, konečně nějaký přátelský lidi, máme tady přemostění. Podíváme se, co umí. Radši nebudu dělat nic. Tohleto přemostění se mi snad nevyplatilo ještě ani jednou, kromě toho, jak jsem si minule otevřel dveře, no tak jednou, dobře. Wait, the creature. How are we gonna seal it in? The spire was built to process high-value compounds drenched up from the gas giant. Piracy precautions are still in place. The tower can be shut off, vents, doors, everything. So, you build a cage around the creature, and Ricardo locks it down. Dobře, takže ho máme nalákat do pasti. Někam odkud bude jenom jeden východ. To nevím, jestli je úplně nejlepší nápad. A vzhledem k tomu, jak skvěle se orientuju. Ale dobře, dolů, že jo? Jo. Tady je pěkný výhled ven. To je fakt krásný. Ty věci lítají nějak rychle, ale... nelítá vesmíru všechno pomalu? No dobrá. Jdu správně? Jo. Tady to známe moc dobře z druhého partu. Terminál v recepci, ten už taky dobře známe. Tady jsem našel svůj první revolver, respektive revolver mám furt stejný, ale i první náboje. A vlastně jsme tady, v té chodbě tam rovně, poprvé potkali ve Třelce. Takže mám to otevřít z tohohle terminálu. Dostaň se k serverovému středisku. Sevastopol měla být zavřená, měla jít do šrotu, dobře. Co tady máme? Tady je, že někomu nechodí objednávky, to nám asi nějak nepomůže. Přesunutá hláska pokroku číslo 4. Tak tady jsem se dozvěděl, že Sevastopol zavírají kvůli rozpočtu. A tady je ovládání dveří. To jsem chtěl. Ricardo's finalizing the lockdown. You need to close the security doors all around the stairwell. Then the supply storage, maintenance access, and server hub reception. Report in as you go. Kruci, jsi hodnej?
Jo, jsi hodný, ahoj! Ne, dobrý, dobrý, vím kudy. Teda respektive nevím kudy, ale mám tady šikovnou pomůcku na to. Ne! Ono mi to nepomáhá. Nevadí, nevadí, poradíme si. Kytára! No prosím, náboj do revolveru, děkuji, jeden. Proč jsou všude po jednom? Tady si někdo udělal, očividně, nějakou pyžamovou party, protože... Ježišmarja, to jsem nechtěl. No tak nic, zahrát si nemůžem. Jsi v pohodě, ještě pořád. Když ho vidím z dálky, tak to vypadá taky družo a fakt vypadají ty oči, jako kdyby byl zlej. Ale zblízka už ne. Tady je nějaká zapnutá mrtvola, ty vidím vždycky rád. Co má pán u sebe? Rozbušku, výborně, děkuju, děkuju. Teď jsem zahodil dvě bomby. A ta vlastně, ta sonická bomba nepotřebuje rozbušku, že ne? No jasně, že nepotřebuje, když nevybuchuje. To mě mohlo napadnout. Já si vyrobím trubicovku, tu jsem chtěl. Jo, této zafunguje i jako mina, to je šikovný. Tak jo. Beru zpátky revolver. A nebo plamenomet, já nevím, podíváme se na něj. Ještě jsem se na něj neto. No jo, ještě jsem se nepokochal pořádně. Pěknej. Ale beru zpátky revolver. Prozatím jsou tady syntetici a lidi. Takže, poradí mi alespoň mapa? Ano, poradí. Mám uzamknout schodiště, pak chodbu údržbářského přístupu a pak chodbu skladiště zásob. Jdem to všechno najít, dneska to neukončím, dokud to všechno nenajdem. To je riskantní prohlášení, protože kolikrát tady bloudím, jak nevím. James mají absolutně všude. Aha, tady máme nějaký chod. No prosím, tady určitě něco bude, tady to vypadá pěkně. Máme tady počítač, další počteníčko. Nepohrdnu. Musíme se vzdělávat, že jo, dámy a pánové, kluci a holky. Bezpečnostní clony. Zpráva o tom, že nikdo nemá nikomu otvírat bezpečnostní dveře, dobře. Tábor. Tady je zpráva o tom, že se lidi pomalu začínají starat sami o sebe, dostali zbraně a začínají se chovat nenávistně. To už jsme taky poznali. Ne každý je tady kamarádský, ne každý je ochotný spolupracovat. Pak je tady Axel, který je něco mezi. Někdy se nás pokusil zabít, ale pak jsme se s ním skámošili. Teď se mi zdá, že tady je vetřelec. Tohle je snad ten robot, to co vidím na té mašince. Co dělá tohle? Zahájit uzamčení. Oh, to už něco uzamyká. Tak moment, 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 nejdřív se tady projdu. Kolik tady toho je zase? Já jsem nechtěl zdržovat. Koukněte se na něj! To je pěkný robotek, já si ho chci říct, sice nevím k čemu mi je, to bude nějaký Gameboy nebo něco. Pojiva máme plno. Nový boty, to by se nám možná hodili, to už musím jít prošlapaný, už tady běháme bohuji kolik hodin. Hlavně smradlavý, co si budem povídat. A tady se můžu dostat někam dál. Tak moment, tak co mám všechno tady dělat? Mrtvý člověk a plno brouků. Ten měl taky hodně odpadu. Toho vždycky nacházíme po tolika kouscích. Mně se zdá, že ne. No dobře, tak já tohle prostě zapnu. Uvidíme, co se stane. Zahájit uzamčení. Obě tlačítka myši a A. Teď jsem to stisknul. Co je? Víte, že to nejde. Teď to mačkám. Bylo to D a ne A. Co? Maintenance access shut off. Soudruzi někde udělali chybu. Jo, a teď už se tam nedostanu. No tak, to je výborný. Tak i soudruh Čampulík udělal chybu. No nevadí. Nemohl jsem to vědět. Bez tak tam nebylo asi nic až tak důležitýho, že jo, vždycky to bude. Ježiš, já se tě lek teďka. Ještě tady hajluje. Tam bylo určitě nějaký pojivo nebo něco takového jako vždy. Tak. Kudy kam? Máme tady terminál. Takže nejdřív zase nějaký dopisky přečteme, jako vždy. Unesená. To je nějaký pokračování zmizelý nebo něco? Nejdřív tady píše nějaký cápek, že mu to zabilo všechny jeho kamarády, že zbraně na tu příšeru vůbec nepomáhají. A poslední, co napíše je, pokud najdete tuhle zprávu, sežeňte si zbraně. Teď si řekl, že zbraně nepomáhají, blbečku. A co pak máme tady? Nabral jsem zásoby. Tady nám nějaký Abraham Lincoln radí, že na technické podpoře jsou nějaký zásoby. Kdybych šel kolem, tak bych se tam mohl zastavit. Ideálně. Tak, tudy jsem přišel, že jo? Jo, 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 jo. Vstříc novým dobrodružstvím. Další mrtvej pán, ježišmarja, co se tady stalo? On vypadá trošičku jako ten.
z Terminátora dvojky, ten Terminátor, jak se mohl roztýct, jak se vždycky zase... Do prdele! Dobrý. Už jsem myslel, že je po mně. Ne! Plamenovec! Jo! Lek se mě! Někam zaběhnul. Sakra, ale ten mi dal, že máme ty lékárničky, můžu si vyrobit další? No prosím. Vyrobeno. Ještě. Všechno to vem. Potřebujeme jich co nejvíc, teďka se budeme hodně konfrontovat navzájem. Tak a jednu si hned vemu. Aktivuj to. A rychle pryč odsaď, proboha. Fuj. Tak, dámy a pánové, byl tady první jakž takž boj. Něco takovýho. Směs B, hodí se. Tady se můžu, tady jsem se mohl schovat. Kruci. Tam potřebuji přístupovou kartu. Uvidíme, jestli tady někde bude. Jsou tady hol dveře, které se otevřít nedají. Zase! Do řeči s tebou! Jo, tady máš tu. Boj se. Zase mě povalil! Vždyť ta šachta byla přede mnou! Proč to děláš? Já jdu pryč. Kašlu na tebe. Zahájit uzamčení. Stiskni A. Já stisknu D. Jasně, že to bylo správně. Supply storage locked down. Já jsem se tu s ním zavřel, výborně. Náboj do omračovače! Ha! Konečně! Prosím, omračovací obušek, 1. Ha! Ten plamenovat vypadá, že vydrží docela... Tady je. Plamenovat vypadá, že vydrží docela hodně, protože... Já už jsem ho docela pokropil. A ubralo to teprve 15. Takže dobrý, kam já teď můžu jít? Radši půjdu potichu, co nejpotišejc to jde. Snad jsem se tu s ním nezavřel. Tam nebyla žádná cesta. To se mám vrátit? Radši jsem si vzal další lékárničku. Protože tohle je kritický. Vypadá to, že... Je tady, vidím... To bylo on, zrovna někam zales. Ha, fuj! Tak, a tady je ta třetí věc. Aha, to předtím nesvítilo. Nebo jsem si toho nevšiml. Výborně, to je podle mě ono. To je hajzl. Že bys mi ty pomohl? Nechceš ho odlákat? Ještě kdyby byl zlej teďka, to by mi všechno tak zkomplikovalo. Tak hlídej, prosím tě. Uzamkni chodbu recepce serverového centra. To je ono. Stiskni A. Stisknul jsem A, nic to nedělá. Zkusíme. Že by jde? Ano. Buď v klidu, prosím tě. Teď se mi zdálo, jsem úplně neposlouchal, ale zdálo se mi, jako by říkal, že je někdo za mnou. To neříká ani ze srandy, tohle. Dobrá. Děkuju, jdu na to. Tohle je recepce? Snad jo. Náboj do ovnačovače? Yes! Proč mě dávají zrovna, když je tady přátelský robot? Ten se určitě obrátí proti mně. Ale zrovna jsem si na to stěžoval. A najednou jsou všude. Vidíte to? Člověk si akorát musí postěžovat pěkně nahlas a najednou mu život začne přinášet ovoce. Ježíš, ten černoch na mě kouká strašidelně. Dobrá. Jdeme si počíst, jestli tu něco bude, jestli tu nebude jenom to... Obsah zakódován, zadejte vstupní kód. Za ně dělá šovky, chyba, hacker. Takže ten ransom, o kterém už jsme slyšeli, se očividně naboural do systému Apolla a chystal nějakou zradu. Kód adresáře je 7789, děkuju. Ripley, všechno je nachystané, stačí, když spustíš tohle a budeš mít přístup do zabezpečených adresářů. Moment. Takže je to 7789. Zadejte vstupní kód. 7789, funguje to i na tohle? Funguje! Ano, máme tady něco zvukového, tak to pust. Hughes, it's Ransom.
I just got your query. Yes, I have been in our transmission relay archive, and I've done some decrypting. I'm looking for crew logs that passed through Sevastopol a while ago. I know you're concerned, but it's ancient history. It's just some stuff I need to know. A routine company transmission packet sent from the edge of Thetis before a ship started its trip home. Nothing that's gonna break anything. Still, no one else needs to know about it, right? If you talk, well, there'll be consequences. I mean, there's plenty Marie doesn't know, right? Leave them decoding and let me know when they're done. We can keep this civil. To nám nic moc neřeklo, vetřelec nepřišel. Dobrý, moje obavy se nenaplnily. Takže zapnu tohle. Hromadný program pro odblokování. Už jsem to pustil? Asi jo, co se mi otevřelo? Nechceš mi to říct, místo toho, abys na mě takhle strašidelně čuměl? Asi ne. A, že by tohle? Je tu nějaký výtah? On je tady někde. Hajzl. Dneska se pořád jenom schovávám. Dneska jsme se ani nezabojovali s lidma, jenom jsme švihli jednoho robota a to je všechno. Aha, ty služební předtím byly zamknutý, než jsem tam napsal ten kód. Zahájit uzamčení, to je ono. No prosím. Ještě pořád máme něco zamykat. To ještě furt nebylo všechno. A, tady se něco otevřelo. Života máme momentálně snad dost, takže nevadí, když nás pleskne vetřelec voca sem. Víte, jaký voca smyslím? Nemyslím jako, že to... O, jak už jsem zmínil, jeho anatomii neznám, třeba to funguje jako v obojí. Tenhle kotel se ti nějak přehrývá, čověče, já bych to radši vypnul. Můžu to vypnout? Nemůžu. Hlídej si to. A vůbec, jsi kamarád? Mám tady totiž... pár nových nábojů do omračovacího obušku a přijde mi to podezřelý. Tady je mrtvej robot. Mám baterie do baterky. To si nestěžuju. Jo, jsi hodnej. Výborně. Tady tu spouru včas potlačili. Injektor. Teď se hodí. Potřebuju lékárničky. Co pak máme tady? Nějaký plyn. No jo, jasný. Fuj. Tak tam nebudu líst. Přemostění, můžu to vypnout? Když já tady komentuju jak nějaký sport. Čištění vzduchu, výborně, zapni to. Ne, přístup dveřmi vypni, čištění vzduchu zapni. Ha! Genius! Ale teď jsem si vypnul nějaký dveře někde. To nevím, co mělo být. Nejdu správně, už mi to konečně ukazuje cestu, výborně. Tak to odstraň. Stiskni A. Tentokrát nekecá. Tohle je logický, mám pohnout doleva. No dobře. První chyba v této hře. Já myslím, že jí to můžeme odpustit. No sakra, tak to jsem si vůbec nepomohl tímhle. Akorát jsem tady otevřel vetřelci další přístupovou cestu. No jo, opět perlím. Další baterie do baterky. Jak jí mám plno? Fakt? Jak se přebíjí? Takhle, dobrý. Vezmu si novou. Aha, musíme vědět, jak správně hospodařit. Další. Mě to pošle někam do tmy za chvilku asi. Tady hraje hudba. To je poprvé, co z rádia fakt hraje hudba. Nemusel jsem ji tam editovat. Totiž tam to jsem taky neseditoval, samozřejmě, že tu byly Spice Girls. Máme aktualizovanou mapu, máme tady nějakou šachtu. Ta je zavřená, to mi nepomůže. Palivo do plamenometu! Dneska je to úspěšný, dámy a pánové. Nemůžu si stěžovat. No tak jo, to je všechno, co tu je. Jako fakt? Co mám dělat? Zamkni serverovou farmu. Dobře. Takže tady naproti. Jo, tady jsem ještě nebyl. Pravda. Dobrý, ještě, že nám pomáhá. Takhle nám ta pas vyjde. Konečně! Ukládací terminál. To je hrozná doba, co jsme viděli poslední. Proto jsem neskoušel toho vetřelce ani obejít. Radši jsem použil ten plamenomet. Tak tam mě to nepustí.
Že to je mrtvo zase? No jasný, kouně, je těch serverů tady. No jo, tady by se panečku hrál Minecraft. Tak počkat, kde pak to mám vypnout? Ne, já si furt pletu mapu a senzor. Je tu někdo. Je to robot. Jseš hodnej, pane robot? Nemůžu si vybrat, jestli mu budu tykat nebo vykat. Jste hodnej? Jo, je hodnej. Já si myslím, že za chvilku udělám něco, co absolutně všechny ty roboty, který jsem doteď potkal, rozhoří a půjdou proti mně. Mně je to jasný. Ten nic nemá. Já jsem ho slyšel. Vetřelec někde vylez teďka. Radši tam projdu tou šachtou, určitě to vede tam, že jo, doleva. Zamkni serverovou farmu, já vím. No jo, vezmu to tady trošku menší oklikou. Palivo do plamenometu. Vyplatí se to, já vím, že to není úplně nejzáživnější na pozorování. Ale, kruci, ale značně mi to usnadní to moje hraní. Tak, mě tady vlastně nefunguje ten senzor. Počkej, podívám se tady průzorem, kde je, abych mu nevlez přímo do rány. Se potkal s robotem? Robot mohl taky říct něco jako, pojďte za mnou, prohlédněte si náš vinný sklípek. A vetřelec na to, tomu neodolám. Ne, on mi nepomůže. On si myslí, že je nápomocný už jenom tím, že mě nechce uškrtit, na rozdíl od těch jeho ostatních kamarádů. Hrozný kolektiv tohle. Tak co, kam můžu jít? Je třeba vylepšit plazmový hořák. Konečně najdu nějaký hořák a stejně mě to nikam nepustí, protože ho musím mít vylepšený. Výborně, děkuju za nic. Kde je? Ni. Počkat, já se nechci schovat úplně jakože za ten stůl, protože potřebuji mít výhled trošku. Sem snad nepůjde. Když tak mám plamenomet, mám. Líbilo se mi, jak jsem vytasil ten plamenomet, ještě jsem ho ani nepustil, a už jenom jak jsem ho vytasil, tak ho to trošku zpomalilo, že se toho trošku jakože lek. Je málo her, co má takhle dobrou umělou inteligenci. Tadle je úplně skvělá. Dneska se, jo, už zase někam vylez, dobře. Dneska se osvědčili i ty lidský NPCčka, který se tak šikovně vyhejbali tomu vetřelci. Ty byli fakt dobrý. S tím jsme se měli zkamarádit, ale oni se báli, jim bychom akorát museli nějak pomáhat. Dobře, mám jít rovně. Tady je to takový zrádný. Že tak jako nemusíš úplně lízat tu podlahu, prosím tě, takhle nízký to nebylo. Další mrtvý člověk. Ten robot je vlastně úplně v klidu. Co jste zač? Neidentifikovatelný druh. Už to řekl zase. Dostanu se sem? Server control? No asi teoreticky bych se měl dostat tam, že jo? Tam vede správná cesta. Tak já se nejdřív podívám sem, protože prostě nevím, jsem debil asi, no. Co pa tady máme? Určitě tam budu moct dojít i tudy. No to bude nějak propojený. Etanol, výborně, ten se mi hodí na molotov. Tady nic nebylo. Už jsem se ale, že jsem se vyměnil plamenové za něco jiného, ale ne. Tak můžu se dostat tamhle? Počká, tady byl ten černoch předtím, no jasný. Tak tam nemusím. Tady vím, kde jsem. To otvírat nebudu, ale sem se podívám. A teď jsem zase tady. Tak nic. Tak to mi taky nepomohlo. Směs B. Dobře, teď jsem tady úplně zabloudil na chvilku. Protože to s tou oklikou jsem měl pravdu. Je to tady fakt všechno spojený. A proto mě to mate. Já se mám dostat sem doprava, že jo? Ano. Trvalo mi přijít na to trošku díl, než si troufnu přiznat. Ale očkej. No jo, hajzlu. Dobrý, nevšim si mě, nemusel jsem plejtovat plamenomet. Ale už teď mám nábojů, no respektive, jak tomu chcete říct, tý náplně do plamenometu víc, než jsem měl, když jsem ho dostal. Přístupová ledička, jdeme na to, nepípej s tím tak nahlas. Co to sakra je, to neznám. Ečkem? Jo. Vedle, krucinál, já to kazím. Tohle fakt neznám. Ne, to je těžký. Plesk, jo. Jsem tam. A vetřelec taky. Dělej. Za co vám tam? Musíte si hlídat záda. Respektive to nedává smysl. Tam radši nelezu. To vypadá
otravně. Tak co, můžu to vypnout odsaď? Zase je tady ta sranovní slepice. Palivo do plamenometu, vidíte, kolik tady toho je. Se ho vyhejbám asi líp než počítali. To mám všeho plno. Tak odkud tady můžu co vypnout? Jsem to správně vůbec? Ne. Jako fakt, já jsem to nechtěl ukončovat, dokud nenajdu všechno, co bylo na tom seznamu. A už točím hodinu a čtvrt, dámy a pánové. Jenom vás informuju o tom, jak hodnej na vás jsem, jak moc vám to edituju. Kudy mám jít? Ne, byl jsem na správně. Zase mě děláš prdel nebo co? Tohle je ono, no jasný. Přístupovou ladičku. No, tohle je to, co znám. Tohle mi jde. Takže to je tohle. Hele, teď už na to není moc času. Trošku se to zrychluje. Ale stejně jsem to zvládnul úplně s přehledem, protože Čampulík je hacker samozřejmě. Do řiti, ono se to otevřelo z obou stran? No výborný, takže nejenom, že jsme to neuzavřeli, ono se to otevřelo úplně všude. Super. Tak tohle nám vyšlo, já jdu pod stůl. Hajzle, nevidíš? Ale já blbě vidím teďka. Všechno tu zhaslo. Tak tohle se zkomplikovalo. Robot je pořád kamarád, naštěstí. Ricardo, you got news for me. I need more time. I don't have more time. Koukněte se, kolik mám tý náplně do plamenometu. Co? Uteč. To mi nemusí říkat dvakrát. Kudy? Tamhle. Padáme. Kudy? Zapni to. Ne, jedu špatně. Jedu špatně. Tudy. Jo. Ha, ha, ha. Teď se nemusím bát sprintovat. Oni ho okamžitě za mnou zavřou do pasti. Jo, jdu správně. Díky bohu za tuhle mašinku. A kruci. Ne, nechtěl jsem zapínat baterku. Já se tady musím zdržovat. Rychle, sundej to ženská. Musí být ve stresu. Buď ti to musí jít fakt špatně, že budeš rozklepaná. Nebo fakt rychle, pokud si věříš. Měl jsem to otevřít už předtím. Kudy mám jít? Tudy, zpátky, zpátky k těm schodům. Ricardo, how did you open it back up? I had to suppress the alert. It was the only way to get Ripley out. Let it out. We had it locked down. Shit. No, tohle mi tady přesně chybělo. Ne, jo, sežero, nebo jí, to je asi ženská. To jsem přesně potřeboval, člověka, který po mně bude střílet v takovýhle vypjatý situaci, to je perfektní. Bože. A oni umí rychle utíkat, ty lidi. Tak moment, já se tady skovám. Vetře zutek. Já po ní nechci střílet, ale... Kudy mám jít? Tam rovně. Fuj. Tohle bylo těsný. Kdybych omylem nezmáčknul špatný tlačítko, tak jsem mu naběhnul do rány. Mě to nosí štěstí. Normálně. Tak, utíkáme. Tudy, rovně. Kdo mi bude chtít skřížit cestu toho plesknutím? Nevím, co to mám tím klíčem obrovským. Ne, to není správná cesta. Ne! No a dámy a pánové, vzhledem k tomu, že mám ekvipnutý revolver, tak myslím, že jsme v docela solidně hluboký řiti. No jo. Ježišmarja, kdy já jsem to uložil, to musí být strašně dávno. Na čistou současnou pozici. Kde jsem?
Výborně, ještě jsem to ani nevypnul. To je perfektní tohle. Dejte mi chvilku, no, bude to asi hodně dlouhá chvilka. Takže dámy a pánové, jsem opět tady. Trvalo mi to pěkně dlouho a stihnul jsem ještě dvakrát umřít. A teď se nesmím nechat uvidět těma lidma, takže já mám jít rovně nahoru. Přesně za tou ženskou. No tak to je výborný. Moment! Ale to je riskantní, to je hodně riskantní. Keep hearing noises. You should turn back. I'm warning you. Didn't you hear? I will kill you. Ona mě ví. No jasný. No jo, varovala mě. Měl jsem jí poslouchat. Běž po ní. Jen jdej. Podle hudby to vypadá, že to vyšlo. Teda moc mi nedala, ale ona měla AKčko nebo co to bylo. Já to chci. To mám jít? Tam rovně a dozadu, jako jsem šel. Ne, teď mě to posílá zase tudy. Můj plán je, to jsem chtěl říct předtím, je to sice riskantní, ale můj plán je omračovací obušek. Ale to by tam nesměl být dva. On si všimnul vetřelce a utíkal směrem ke mně. Ježiš, to je komplikovaný, ale já je nemůžu přece zastřelit, to by nešlo. Oni odsaď zdrhli. Výborně, to mi hraje do karet. Doufám, že nezdrhli tam, kam jdu. Teď jsou za mnou někde. A já mám jít tudy! Ha! Fakt jsem šel špatně předtím. No dobrá. Yes! Zvládli jsme to tak nějak. Částečně. Nemáme se čím chlubit úplně, ale... Je to tam. Takže teď to za mnou zavřou, nebo jak? Sice jsme teďka zabili několik lidí. Tím, že je tam zavřem, ale... Nevadí, nevadí. I'm in Gemini, Waits. We need that whole facility powered up. There's a freight elevator you'll need to take, but ever since Seeson pulled funding from Gemini, it's been out of action. Obnov přístup k rozvodu. No, doufám, v ukládací terminál někde poblíž, ne? Ano, tady, protože to všechno si necháme až na příště. Já si jenom vylutuju tuhle oblast, abych to příště nemusel dělat znova, mezi tím se s vámi rozloučím. Já vám děkuji, že jste se dneska dívali, snad to se stříhám na něco koukatelného. Že tohle byla katastrofa. Pokud se vám video líbilo, hoďte tam lajčík, to mě potěší, na to koukám nejvíc. Napište mi nějaký hezký komentář, jestli mi máte co říct, můžete mi napsat i hnusný komentář s nějakou konstruktivní kritikou. Uvítám, klidně. Pokud se stydíte, napsat to do komentářů tady pod videem, pokud je to něco extrémně osobního nebo tak, tak mi můžete napsat zprávu na moji facebookovou stránku, která je v popisku pod každým videem. Navíc na ní můžete dát like, abyste se dozvídali, co bude za videa, proč nejsou videa a takovýhle podstatné informace. Pokud ještě nemáte odběr, tak si ho rozhodně přihlašte. Šmarja, co děsí zvuky. Ona jedla asi hodně hrášku. Konec fóru, mějte se, lovu zdar.